No, se zdravotním stavem to bych nechal na potom, ale ještě děkuji. K té lodi. Vy umíte řídit teda? Neumím. No ne, protože loď je trošku divná na ovládání. Víte, co je zvláštní, že loď, na rozdíl třeba od autobusu, no. Zajímavá věc, takový postřeh po 4 letech, co ji intenzivně se učím řídit. Loď vám nezastaví. Nezastaví, no. To jsem... A zatáčení je velmi divný. Velmi, a když zafouká, no. Z vaší kormidelny se stane plachta. Jo. To jsou horký chvilky. No ne, a teď, když zajíždíte třeba do doku, že jo, tak tam jsou ještě jiný lodě. Ano, ale když zajíždím já, tak většinou se je snaží odstranit. Takže jo. Často se stane, že se vracím, vyplouvám za potlesku a ovací přátel. Jo, jeď do hajzlu. A jeď a... Je, ale já vám musím něco říct. To nejen, že neumím se vracet, to už jsou celý legendy a oni vědí, jak na mě, tak to mám volepený pneumatikama, jak to tam vždycky jako dostrkáme, jo? Nebo jo. Vyženu manželku na molo a ona odchytává. Ale co vám se mně stalo, to je strašná ostuda. My jsme dělali v květnu brigádu u nás na Cindě v té Maríně. A celý den jsem zodpovědně pracoval a požádal jsem našeho velitele, šéfa, kustoda té loděnice, aby mi půjčil svůj rychlý člun. Člun, který všichni znají tam v okolí, páč má nápis Český svaz vodního motorismu na boku. Ano. Je velmi dobře čitelný. A napříč jsem posadil svoji ženu a vyrazili jsme jako za odměnu, za tu brigádu. A já to fakt neumím moc řídit. A hlavně jsem zapomněl všechny ty předpisy. A jeden z těch předpisů je, že je-li jakási žlutá boje na vodní cestě, znamená to přejeď do levé plavební dráhy. Aha. A já vám takhle jedu, byla neděle, první jarní hezký den a tak silný motor, tak jsem za to trochu vzal. Přehlíd jsem tu boji. No a jedeme s tou paní už chytala bronz, jo, první jarní paprsky, zdobila, krásně vypadala, jak socha. A já měl takový ten neodolatelný pocit toho vládce moří a teď si to sunu. A Simona přes ten řvoucí motor, moje žena na mě volá, říká, mávaj na tebe. Jo, poznali tě. Ne, ona věděla, že... Fandové seriálu. Ona věděla moc dobře, že nepoznali, protože jsem pochopil, že tak jako se snaží se zmenšit a to. A já už opojen slávou a rychlostí jsem si říkal, no co by nemávali, mistr jede, že jo. No... A oni mávali vehementně. A pak jsem si všiml, že kromě těch 4 mužů, kteří velmi důrazně mávali, je tam asi 2500 diváků. Jo. A že jsem v prostorách, kde se běžně jezdí pražské primátorky. Aha. Tak jsem teda ubral, tak aby si všichni přečetli, že patřím do svazu vodního. Ty věděli, kdo jede. Abych se prodal, aha. Že jo. A co horšího bylo, že ten závod už byl dávno odstartován. Jo, a byl to mezinárodní závod s účastí docela jako šampionů. Byl z toho i shot v televizi. Ale nejhorší bylo, že já jsem ubrzdil a teď ono ta svině furt jela dál. Nezastavilo. A oni už... I ty slova jsem rozšifroval které nesouvisely s mojí popularitou vůbec. A když jsem byl zhruba tak jako od nich na 20 metrů bych to odhadoval, tak jsem si všiml, že tam v zákleku finišuje nějaký mezinárodní šampion. A bylo taky to hup, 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 hup a jel proti mně. A když byl on asi 50 metrů před tou cílovou páskou, kterou tvoří takový ten signální paprsek, tak se ozvalo díky mně. Mek, mek. Čímž jsem ukončil závod pro něj. Jsem jedinej závodník, který to projel, ovšem v opačném gardu. Ten chudák. A vy jste mu to odpískal, či on přestal? Já mu to odpískal. No ne, on jel dál, on píchal vodu takzvaně, jak zběsili, on netušil, že tam je blbec, který ukončil závod. Byl to zřejmě svěťák, protože jsem ho vlastně dostal do cíle o 27-20 vteřin dřív. Spanikařil jsem, dal jsem plný knedlík, udělal jsem takovou tsunami, tím jsem spáchnul své kritiky a podruhý se ozval, tím jsem se a než jsem se vrátil, tak už telefonovali Jirkovi, co to je za kretena. Takže... Zdálo se nám to, není to náhodou ten... Jo, nebyl to, neviděli jsme ho. No jo, tak... No teď se stydím a všem se omlouvám, hlavně tomu závodníkovi, ale zase má svěťák, no víš, no to díky má... mně. No ale na druhou stranu, že jo, umíte se od toho taky úplně oprostit, že jo, aby člověk nebyl takovej celodenní, celonoční, nepřetržitý lékař. Jo. No, tak doufám, že já chodím třeba i na noční jako kapolinářovi pomáhat rodit děti, tak
moc se od toho ještě odprostit nedokážu, no. No ne, ale že jako, aby vlastně se ten třeba partnerský život nezvrchnul v nepřetržitý sebevyšetřování. A pak já jsem tě vyšetřil, teď mě vyšetři a pak se každý sám vyšetříme a půjdeme spát. No. No, jako... Je tam určitý nebezpečí, jako, že se převede něco do toho partnerství, co tam tak úplně možná, dokonce ta žena pak se na to může i vymlouvat. Že se jdeme teda vyšetřovat místo. No ale maximálně vyšetřit. Jako. Tak to bych nerada. Druhá věc je, že ten muž pak to může zneužít, já ti změřím teplotu a kovíle nějaký. Ale to je jenom dobře, my jsme tady s těma vedlejšíma všema efektama počítali a zatím jsou na to jenom dobré ohlasy. Ne, to jo, to já nepochybuji o tom, že to je záslužný, ale jestli nemyslíte taky na to, že se to může někdy úplně jaksi dostat do oblasti, kde to může narušit to přirozené soužití muže a ženy. No tak myslím, že potom asi na každém z nich, jak se s tím, jako jak si to nastaví, si řekne stop samovyšetřování, pojďme se radši vyšetřit prostě jako někam k tomu doktorovi, tak můžu. No ne, ale vy sama o tom uvažujete někdy? Jestli mě někdo bude vyšetřovat, já bych ráda, aby mě někdo vyšetřoval. Ne, to jo. Ne, to chápu, ale a jistě vás někdo rád vyšetří, ale jestli o tom uvažujete vy, jako v rámci partnerství, abyste pak tím nebyla tak jako zavalená vnitřně, že už ten život ve dvou bude jenom soustředění se a koncentrace na to, jestli tam něco není. No. Tak já nevím, takhle žiju 2 roky a zatím je to v pořádku, si myslím. Vy se z toho potíte? No, no, potím. Protože jsem si uvědomil, že já už titul mít nebudu. No, jsem se spotil a mám několik příznaků během toho, co mluvíte, kdy mám pocit, že v těle se něco děje. No, povídejte dál. No, mám strašnou chuť se jít okamžitě vyšetřit. No pozor, ale právě na těch našich workshopech většinou třeba i uděláme přestávku. No. A to byste se dívali, jak všichni muži odchází na toaletu a vrací se většinou teda s blaženým výrazem ve tváři, tak se jich tam tak, co kluci, dobrý. Tak počkejte, jako, tomu nerozumím. Že oni se odejdou samovyšetřit právě a vrací se potom si sednou a tak jakože... Tak teda a jako, jste si jistá, že se jdou vyšetřit? Tak jdou na pánskou toaletu, tak... No dobře, ale tam muži chodí jako často. Říkají jako tak příkladu, když se tam jako jestli vrátí dobrý. Vrátí se tak... takový šťastný? Jako... Jo, jako spokoj, takový jako před to přestávkou jsou takový hodně v křeči, jak přesně jste říkal, že jste... Jako já, jo. Takovýhle přispocený a pak... Přesně, a pak se vrátí. Euforka. A pak se vracejí, že tak jako... Jsem tak vyšetřený, že si jdu lehnout. No. Ne, tak a tohle je zajímavý, protože vy pro ně musíte být taksi atraktivní instruktorka, tak... Ptají se mě, jestli mě ho taky můžou potom jako vyšetřit, hodně. Hodně, jo? Jako by potom chtějí třeba jako privátní lekce a takhle, no. No, tak jak na to reagujete? Že bych to tolik, že bych ji nezvládla tolik najednou, že to nemůžu jako všechno samozřejmě, že... Jeden po druhým, jo. No, ale... že by to trvalo jako strašně, strašně dlouho právě, protože já teďka jakoby budu najímat medičky, které pro nás budou školy, takže nás na to bude víc. A že budete vyšetřovat? No tak to bychom se Václave mohli přihlásit, ne? No a kolik celkově potřebujete vybrat teda? Potřebujeme vybrat 157 tisíc. 157? A když se nám to podaří, tak dostaneme dvojnásobek. Právě nám to nadace Vodafone v rámci grantového programu zdvojnásobí. Ona vám to zdvojnásobí a za to se nakoupí kolik tady? Přesně modelů 6. 6 prsů a 6 varlat. Jako párů samozřejmě. Pardon, ty varlat prsů. Kolik stojí ty varlat? 10 tisíc. 10 tisíc? Tohle... Právě to, co upustil pan Kopta na zem, stojí 10 tisíc. To si vemte od chlapů živý, to vám prodají některý. Za 5 půjdu jako dobrovolník. My to vám museli nadspat nějaký ty za nádory. Za 10 polovina chlapů dá za to jako svoje. No, jestli pokud bude, tak ať se nám ozve nějaký dobrovolník. Jako... No, ale ono to nejde pak s tím dělat tu výuku, že jo? No, nejde, no, protože tam nejsou, že jo, ty bulky, to už potom jako ne, nemá. Ne, ty bulky, jak je to nevydrží tak dlouho, jako. Přesně, my máme cíl, že vyškolíme 7 tisíc lidí za rok, tak si to představte, kolik by to teda jako toho dobrovolníka stálo, jako. Když vy si vybíráte, jakoby, když to řeknu, ty nástroje nebo ty zvuky, tak podle čeho to děláte? Vesměs jako sám, co mě napadne, plus vlastně hodně beru z hudby, co se týče rytmu a hudebních stylů a různých vokálů a podobně, takže... No. No a co považujete za takový váš specifický, tady to, co jsme slyšeli už? Já jsem hodně dynamický beatboxer, že, že ten beatbox je hodně dynamický, basový, hodně jako tvrdý. Tvrdý jak kámen.
No dobře, ale jsou nějaký zvuky, který ten beatboxer má třeba jenom on? Je to možný vůbec? Je to možný, jsou takový beatboxeři, kteří jsou jako specifický, že mají zrovna jako tenhle zvuk, který třeba nikdo neumí. No a jak vy se měříte tak mezi sebou, kdo jako je dobrý, kdo je lepší, kdo je horší? Jsou různý betly, soutěže mezi sebou, tam já teda nechodím, protože v tom nevidím jistý, ne význam, ale pro mě to jako nic neznamená, tyhle soutěže. Ne? Mm-mm. No tak kam chodíte teda? Tak já mám svoje show. Jo? No. Svoje show a... A kde je máte? Všude možně, po celé republice. Prostě tam, kam přijedete, tam uděláte show? Ne, tak tam, kde si mě pozvou. Kde si vás pozvou, můžou si vás objednat na akci. Mm-hmm. Přesně tak.